Pozval jsem to pozvání proto, protože Honza Kraus s Ivanou Chýlkovou byli na festivalu, který pořádám v září v Roztěží u Kutné Hory. A mě překvapilo, že jednak ho vydrželi až do konce a zdálo se, že se velmi dobře bavili. A protože jsme spolu delší dobu potom hovořili a padl tam ten jakby náznak toho, že by bylo možné to pozvání. Já jsem to tehdy nebral nějak zvlášť vážně, protože to bylo tak neformální atmosféře. No a ve čtvrtek mi volala produkce, jestli bych se zúčastnil. To znamená 3 dny před. A já jsem přesně nevěděl, co to bude znamenat, ale na druhou stranu není nikdy škoda, když člověk získá nějakou propagaci, tak jsem přijal tohle pozvání i z toho důvodu, že jednak se známe s Honzou a za druhý je to propagace i pro kapelu, takže pro mě příjemný zpestření. Tak byla udělaná jakási svodka, která, i když trvala skoro hodinu, a ten můj životopis je docela pestrý, takže určitě jsme tam nepostihli všechno. A jestli z toho dostane nějaký podklad, tak zřejmě bude z toho vycházet. Jaký části si z toho vybere nebo nevybere, netuším, ale je to úplně jedno v podstatě. Navíc vím z těch pořadů, který jsem viděl, že to netrvá nějak dramaticky dlouho, a tak uvidíme, co se jeho bude týkat, jakou on zvolí variantu z těch mých životních peripetií, která ho bude zajímat. Uvidíme. Abych pravdu řekl, vůbec jsem nad tímhletím nepřemýšlel, a otázka spíš je tak, i když jsem to taky viděl v těch pořadech, že se někdy ten pozvaný snaží ho dostat do úzkých nebo aspoň mu položit otázku. Tohle to vůbec nemám v plánu, takže prostě očekávám to, co přijde, a nemám žádný speciální představy. Já se cítím docela dobře, vždycky je nepříjemné to čekání, to samozřejmě znám i když jedem někam hrát na festivaly s kapelou, ale je pravdou tím, že jsme natáčeli písničku do pořadu a budeme vystupovat, tak tady jsme už mnohem dřív než ostatní, kteří si můžou dovolit přijít vlastně až někdy v tomhletom čase, to znamená nějakou hodinu, hodinu a půl před začátkem. Já tady jsem už o 4 hodin a to je jediná věc, aby si člověk udržel nějakou rozumnou koncentraci a nepodlehl té únavě, která samozřejmě na člověka padne, když tak dlouho čeká. To není moc příjemné. Ale dá se říct, že se těším.